den. Po houbičkách si dnes vyrobíme stromečky do lesa, abychom si mohli udělat celou dekoraci les. Budeme potřebovat ruličky od toaletního papíru nebo od kuchyňských utěrek, tvrdý papír nebo kartony, ku příkladu já mám od Mysli. Najdete v domácnosti spoustu papírových krabic, které můžete rozstříhat a použít. Vodové barvy, nebo já jsem použila voskovky. Lepidlo, buď tuhé, nebo i tekuté. Nůžky. A to je asi tak všechno. Vezmeme si tvrdý papír, karton. A nakreslíme si na něj strom. Já si vezmu třeba tady strom a nakreslím si ho voskovkou. Vyberu si zelenou voskovku a kreslím si strom. V podstatě úplně jednoduše, zvládnou to i děti. Záleží na tom, jak velký strom chceme mít. Můžeme použít několik barev, ale můžeme klidně použít i vodové barvy. A strom si nakreslit vodovkama. Stačí úplně obyčejné vodové barvy, které dostanete v každém supermarketu. Tak mám nakreslený strom, tady ho mám nakreslený vodovými barvami. Teď přichází horší část, kdy ten strom musíme vystřihnout. My šikovnější si s tím poradíme. U dětí možná by fungovala metoda takhle obstřihnout. Učím to tak vždycky děti dělat. Zoubky, vystřihne se tvar a pak se vlastně stříhají jednotlivé zoubky tam, kde je chceme mít. Tady je to trošku složitější, protože jsme nekreslili podle žádné šablony. No, to je to, co se nedělá s dětmi. Musíme dostřihnout hezky do konce. A teď druhou polovinu. Tady si uděláme špičku. Vidíte, že poměrně jednoduchým způsobem se dá ten strom vystřihnout. Není to úplně přesné, ale co je v přírodě přesné? Nedokonalosti v přírodě je krása. Vystřiženou korunu stromu. Poté si vezmeme buď papírovou ruličku od toaletního papíru, anebo od papírových utěrek a přilepíme si na ní korunu. Můžeme si přilepit tuhým lepidlem, můžeme si přilepit tekutým lepidlem, můžeme použít i tavnou pistoli pro zrychlení, ale v podstatě bohatě stačí i tuhé lepidlo. Záleží, jestli chceme mít krátký kmen nebo vysoký kmen. Já teď udělám trošku vyšší strom. Ani se mi do záběru nevejde, musím trošku zvednout. Tak. A přilepíme si korunu tam, kam potřebujeme a necháme zaschnout. Tak si vyrobíme stromy v podstatě, jak potřebujeme, vysoké, velké, abychom si mohli vytvořit les. Hezké tvoření.